V tomto videu se asi zbytečně nadřeme, ale než zase schánět bagristu, tak si radši dáme pěkně do těla a zavozíme hlínu za opěrnou zítku ručně. Předtím tam ale dáme nopovku, drenáž a geotextíly, což na tom možná bude to nejtěžší. Tak jdeme na to. A my se podíváme na tu zadní stranu, protože tady se samozřejmě očividně musí ještě něco stát. A první věc je teda, že budeme dávat nopovku, abychom zabránili úplně nějaké vodě, aby tlačila na tu zeď jako takovou a pěkně po ní stekla dolů. No a když už tam steče, tak jim potřebujeme někam odvést, takže budeme dělat i drenáž. A nemyslím si, že to je v tomhle místě úplně kritické, protože půdy tady tolik není a voda se sbírá ještě v drenáži vzadu za domem. Každopádně, když už to tady odkopané, tak stejně ta nopovka by se tam dala, to mi přijde opravdu skoro nemožné to tam nedat. A když už tady ten štěrk stejně nějaký budu sypat, abych to nedosypával jenom hlínou, tak ta trubka jako taková už tolik nestojí. Takže já jsem si to rozmyslel předem, připravil a budu teda muset si to tady trošku podsypat, ať ten štěrk nemusím dávat někam až dolů pod základy, přece jenom ten už je trošku dražší. A připravím si tady nějaký podklad, dáme nopovku, dáme nějaký podkladní štěrk, geotextíly a tu trubku. Tady teda máme připravený všechny ten materiál. Tady ještě jedna geotextýle, která už je tak 2 roky stará, ale jde vidět, že ten materiál se vždycky na něco před se bude hodit. Takže znova ji vytahujeme a ještě se tady pěkně sdělá. A klíčové bylo samozřejmě nezapomenout na prostupy, protože to jsem málem neudělal. Už jsem to měl dokonce i vyzděné a pak jsem si vzpomněl, že přece tady musí vést drenáž. Takže jsem to ještě rozebral, dal jsem tam KGčko a můžu tady projít s tou trubkou a i tady, pokračovat za roh. A tady zase vznikl prostor, protože jsme si to nechali vykopat trošku delší. Tak tady budeme mít nějaký malý vsák, kde zároveň dělám trošku bordelu, který občas někde vznikne. Takže tam nahážu nějaké zbytky ztracenka. Jsme tady ještě docela dost po tou úrovni, kde vůbec přivedeme tu drenáž. Takže já to tady ještě můžu trošičku vyplnit nějakýma věcma. Pak tady přijde taky geotextílie a vlastně ta trubka jako taková skončí v těchto místech. Takže tohle je takový akční plán, ale nejdříve začneme teda tou nopovkou a postupně začneme likvidovat tady tuhle propast. Krásný večer, nopovka je na místě, ale teda na tohle taky nebudu vzpomínat úplně dobré, protože úplně se mi to nedařilo tak, jak jsem si představoval. To znamená jednoduše a rychle. Naopak to bylo docela takzvaně vos. Šlo to mnohem hůř, než jsem čekal. Já jsem si to představoval samozřejmě jednoduše a rychle. A ono to principiálně samozřejmě jde, ale potom v praxi se mi zašly dít takové nepříjemné věci, jako že se mi třeba začala sesypávat ten terén, protože tady je prostě malá mezera a je to takové celé prostě docela strmé, takže se mi to tady celé urvalo, zasypalo mi to tu prostupku na drenáž a podobně, takže to se mi vůbec nelíbilo. U té první stěny jsem to udělal docela jednoduše, protože jsem mi položil tu nopovku spodní hranou na ten základ, vytáhl jsem ji nahoru, nějak jsem ji porovnal a začal jsem ji z jedné strany přivrtávat jenom takovými vruty do betonu, co mi zbyly. Takže ono je fajn, že se docela všechno potom začne sdělávat postupně, nebudu to muset vyhazovat. Takže jsem se vždycky vyvrtal a přikotvil, posunul jsem se dál, jenže ona jak se tak různě kroutí, tak je potřeba držet ji rovně, jinak se začne celá vlnit, což se zase dělá docela blbě, protože se nemám čeho chytnout a ona se tak různě i za mnou tady padala, tam dole ještě nějaká voda, bahno, takže tady to bylo docela fajn, ale podařilo se a je to tak nějak, jak jsem si to představoval. Zpětně si říkám, že se možná tady mohu udělat ještě přesah a je to trošku za roh, ale to je to nejmenší. A na té druhé stěně jsem si chytil rovinu podle horní hrany, takže tu folii už jsem dal dolů, chytil jsem to tady rovnoběžně tady s tou hranou a jel jsem dál. Což bylo docela fajn na to držení té roviny, jenže ta folie zase má nějaký přesah dolů, protože je vyšší než je ta zeď.
a tím pádem se mi tady různě kroutila zase pod nohama, já jsem na ní šlapal, teď ten základ už je tady něco trošku sesypané, tak taky není úplně rovný, takže jsem potom různě šlapal, ona se mi tak jako různě kroutila, někde byla moc vysoko, někde zase nízko. Takže tohle taky úplně asi nepomohlo a už mi asi došly nápady. Myslím, že zpětně asi byla lepší ta první varianta, že jsem si to měl dát taky tady dolů a prostě to přivrtat a zpětně se říznout, protože teď já to tady budu muset taky nějak seřezávat, aby pak se mi třeba v tom užlabí tady nedržela voda a ještě se tady budu muset zase plazit do těch výkopů, kde se mi to právě sesypává. Tady je to ještě v pohodě, ale tam na konci jsem to musel celé kutat zase zpátky nahoru, což se v těch stísněných prostorech dělá fakt výborně. Takže nopovka na to, jaká to měla být blbost, tak jsem si to docela užil, ale je to prostě hotové a zítra to ještě seříznu, musím se na to už vyspat, už to nechci vidět a pak to začneme zasypávat a na to se fakt těším. Pokračujeme v duchu ruční práce, protože tady tohle všechno prostě jinak udělat nejde. Zvát tady bagr na to, aby tady hodil pár lžic, se mi fakt nechce a navíc to potřebujeme postupně hutnit fakt po kousíčkách, protože tady se žádným pěchem a podobně taky prostě nedostanem. Takže tady si to zvedám hlínu, abychom mohli jít nahoru postupně s tím terénem. Tady si připravujeme podklad, takže tady ta drenáž bude nejvýš, takže to zvedáme tak adekvátně tomu, aby to klesalo postupně tam k těm prostupkám. A tak to bude taková pomalejší, ale docela fajn práce, protože se nám líbí, jak to tady mizí a třeba na konci dne už se tady i postavíme. Drenážní trubka je na místě, ten spád není ani moc velký, na té délce si myslím, že to bude tak maximálně 1%, ale jde spíš o to, že když už ta voda vůbec nastoupá, což tady není až tak pravděpodobné, tady jestli s něčím určitě není problém, tak je hladina spodní vody, krásně se to tady všechno sakuje díky tomu perku. Každopádně teďka, co se týká toho zasypávání, tak to bude trošku složitější, protože se to musí dělat z začátku na jednou dvě věci. Musí se dosypávat štěrk a zároveň z druhé strany té geotextíly zase dosypávat hlína, aby se mi ten štěrk nerozlízal do nějakého metru úplně zbytečně. Přece jenom hlína je zadarmo, štěrk úplně ne. Takže já teďka vždycky dosypu nějakou hlínu a zároveň k tomu zase zvednu ten štěrk. A takhle pojedu nějakou dobu, dokud nad tou trubkou nebude nějaká vrstva, která už bude asi stačit. A pak to přikryjeme k tou geotextílii a už pojedeme jenom hlínu, tak už to pak bude rychleji. Ale teď se tady musím trošičku ještě nějak pohybovat v tom výkopu. Dalo by se říct, že drenáž a takový první zához zazítku už je hotový. Samozřejmě tady ještě nějaká zemena přijde, ale prozatím to bude stačit, ať se to trošku sedá a budeme to postupně doplňovat, jak se tady bude i hutnit a pokračovat v dalších pracech. Ale musím říct, že už jenom tady tohle, tady zavozit ručně a nějak to tam trošku prošlapat, zhutnit a zároveň jak se to ještě z začátku dělalo s tím štěrkem na půl, tak to bylo takové časově náročnější a fyzicky taky, to nebudu lhát. A je to docela dobrý pocit, protože když už si člověk může stoupnout na takové nové místo, které tady doteď ani nebylo a zase je tady o metr výš, tak je to docela fajn.
Jde vidět, že se tady míchají takové různé vrstvy zeminy, co jsme kde vykopali z různých hromad, které jsou ke sdělání, ale ono to je jedno, protože tady opravdu ještě nějaký ten centimetr přijde a to možná necháme na později, asi až s těma zemníma úpravama, protože tady taky se bude muset hodně doplnit mezi těma zítkama, aby se to trošku dorovnalo. Takže já jsem zase zahodil jenom tady tuhle část za tu druhou zítkou, zase, aby si to sedalo, a když tady budeme mít třeba časem nějakou vibrační desku nebo vibrační pěch, tak si to tady trošku ušlapem a mezi tím budeme moct pokračovat v dalších věcech. Tohle byla taková rychlovka, sice na třeba 2 dny práce, ale opravdu, co se týká toho fyzického výdeje, tak to bylo dost náročné, ale máme z toho radost, protože opravdu najednou tady ten prostor, který byl takový nepoužitelný předtím, blbě se tady chodilo, nedalo se tady nic dělat, tak najednou už se to začíná trošku rýsovat a jde vidět, že tady jednou půjde i chodit. Jsme rádi, že nám vyšly tady ty prostupy, co tady jsou nachystané, i když ta šachta, to je revizní šachta na kanalizaci, tak nám tady úplně se nehodí, ale nebylo kam jinam jí dát, protože tady už za ní se ta kanalizace láme a už jde k připojkám. A poslední věc, tady máme odvod z dešťovky, která bude na snad jednou budoucí pergolu, tak ta nám tady taky tak nějak se bude muset zapasovat do toho, co tady budeme potom vytvářet. Takže s tím si trošku pohrajeme, ať to není takhle úplně pod nohama na očích, ale to je hudba budoucnosti. Teď už to tady můžeme takhle nechat a půjdeme zase na další práce. Některé taky ještě budou souviset s tou zítkou, ale to se necháme překvapit, jak to všechno půjde chronologicky navazovat. Tak děkujeme za sledování a my jdeme zase pokračovat.